Zdravím vás, přátelé, z mé lesní kanceláře. A chtěla bych se vyjádřit trošku k tématu MEG Mindfulness. Na iDNESu vyšel článek s takovým názvem podobným, vyšla i nějaká taková kniha. A všichni mi ho posíláte, jakože co já na to, MEG Mindfulness. A taky v takové komunitě učitelů Mindfulness padl dotaz, jestli se k tomu budeme nějak vyjadřovat nebo ne. A já vlastně s tím článkem docela souzním, že učení mindfulness nebo obecně buddhistické učení, ze kterých mindfulness vychází, že jsou takzvaně McDonaldizována, jsou takovou jako rychlokvaškou, všichni mají pocit, že by měli začít meditovat, měli začít dělat mindfulness, ale je to tak, že vlastně každá mince má dvě strany. A i když si někdo udělá kurz mindfulness, to ještě neznamená, že bude navždy spasen, osvícen, v pohodě, v klidu, protože mindfulness je jenom jakoby doplněk k nějaký naší osobní cestě a doplněk k vnitřnímu nějakému zrání. A já jsem de facto za to, že má to nějakou formu, která začíná být víc a víc populární, ráda, protože se to díky tomu dostane vlastně k více lidem. Je to hodně podobné jako otužování, které má svoje benefity, víme o nich prostě po staletí, ale teprve Wim Hof, který začal opravdu velmi intenzivně metodu spojenou s otužováním propagovat, tak vlastně dostal tuhle tu jednoduchou a hodně účinnou metodu mezi lidi. A tím pádem víc a víc lidí zakouší benefity téhle aktivity. A taky za to platí peníze. Občas se taky potkám s tím názorem, že taká jednoduchá věc, prostě přirozená, na co za to platit. Tady je odpověď hodně jednoduchá. My v dnešní době, kdy máme hodně těch vněmů, hodně možností, máme taky ty prostředky, máme ty peníze, a když ty peníze za něco zaplatíme, tak si toho pak i vážíme a využíváme to v životě. Jo? Takže nemusíte platit, chodit na ty kurzy. Můžete to začít používat jen tak, to je úplně v pořádku. Na kurzech často bývá výhoda ta, že se to sdílí i s nějakou komunitou, která se pak dál podporuje. Že dostaneme podporu taky toho člověka, který to vyučuje. Já osobně například jsem posledně si byla zacvičit jogu a byla jsem, ačkoliv jako sama si cvičím, tak jsem byla nadšená, že mě někdo vede, jo, že se nechávám vést, můžu se úplně odevzdat v tom procesu, nemusím na nic myslet a někdo to pro mě připravil, ten někdo taky vlastně vynaložil a vynakládá svoji energii. Takže ještě bych to porovnala k tomu, k psychologii. Třeba jsem studovala psychologii a po škole první dva roky jsem dělala v sektoru neuromarketingu. A tady to máme zase dvě strany psychologie. Jedna, která vlastně pomáhá lidem obecně, a druhá v ten neuromarketing používaný v reklamě. Je to vlastně taková odvrácená černá strana ty psychologie, kdy my vlastně ty poznatky o lidské mysli používáme k tomu, abychom vytvořili prostě ještě lepší reklamu, která prodá víc a víc nějakého nesmyslu. Takže každá ta věc, ať už je to mindfulness, ať už je to cokoliv, se dá jako, dá se na ní nahlížet z dvou stran. A já určitě souhlasím, že mindfulness začíná být komerční, možná ne u nás, určitě na západě, kdy víc a víc firem prostě využívá tyhle ty kurzy a víc lidí si myslí, že když takovým kurzem projde, tak jako, tak už to bude všechno v pohodě. Což není pravda, což je jeden z velkých mýtů týkajících se mindfulness, že všechno bude v pohodě. Mindfulness nás totiž vlastně jenom učí být tady a teď, ať už je to v pohodě, ať už to není v pohodě, ať už je to, jaký to je, být vlastně tím pozorovatelem, tím svědkem těch událostí. Takže je fakt, že neprožíváme až tak velký dolíky, protože jsme schopni na to nahlédnout trošičku z jiné perspektivy.
Ale pořád tam jsou ty naše životní katastrofy, pořád se to děje. Dokonce, když začneme tu všímavost trénovat, tak občas je nám chvilku hůř, protože konečně jako vidíme do těch našich životů. Důležité tam je taky taková moje zkušenost, že lidé, kteří opravdu jdou po nějaký svý cestě, věnujou se sobě, svému rozvoji, tak dřív nebo později sami rozvinou hluboce tyto schopnosti zastavení se, všímání si těla, bytí v sobě, bytí u sebe, napůl u sebe, napůl venku. Nemusí to být skrze mindfulness, jo? Mindfulness jenom dává metody, které tomu pomáhají. A když někdo takhle jako si kráčí po té cestě, tak pak se dostane třeba na kurz a na něm je to vidět, že hned si vlastně ty techniky užívá. Protože pro někoho, kdo jako není seznámený s tou vnitřní práci, tak to bývá ze začátku obtížné a to je taky v pořádku. Jo? Ze začátku jsme v těch nových aktivitách, které se učíme, takový bojovník. A až potom, kdy se ty cestičky v našem mozku vyšlapou, tak začínáme být milovník vlastně toho, co nám přináší nějaký náš vnitřní klid a rovnováhu. No takže tak, já bych se úplně nebránila tomu článku, ale nahlížela na něj s tím, jak je to vlastně úplně se vším. Každá mince má dvě strany, takže jo, prostě může to být komerční záležitost. Ne každý, kdo prošel nějakým krátkým či dlouhým výcvikem mindfulness, mu to jakoby jde a doopravdy to používá. A na druhou stranu někdo, kdo nikdy se s tím slovem nepotkal, může být totální expert v tom, jak pracovat se svojí myslí. Takže tak, mějte se krásně, zkoumejte se a hodně okamžiků v přítomném okamžiku. Ahoj.